Expozice člověka. Evoluce? Předkové člověka. Nezvratné skamenělé důkazy. Nekoukat! Společné toalety. Promiňte, ale jak můžete pořádat výstavu o původu člověka bez jediné zmínky o Bibli? Jedna tu je. Mýtus o stvoření. Moje milovaná víra, že je mýtus? Tati, byla máma opice, nepamatuju se. Nikdo nikdy nebyl opice. Všechno platí jako dřív. Stvořil nás Bůh a tečka. Ale ty jsi říkal, že mě přinesl čáp. Jo, Bůh vzal na sebe podobu čápa. A kdo nosí čápata? Aha, žádní čapy nejsou, jen samej Bůh. Prosím, požehnej tátovi Přestaň a se modlit k tomu čápovi. Ahoj, Flindrisi, když do kostela, možná bych ti mohl ušetřit čas. Našel jsi zkratku?